Nemám ústa a musím křičet. Harold Ellison. Bezvládné tělo Goristora vislo z růžového provizorního lůžka. Nepodepřené viselo vysoko nad námi v počítačovém sále a netřáslo se v chladném lisavém větříku, který věčně vál hlavní dutinou. Tělo viselo hlavou dolů, připevněné ke spodní straně lůžka chodidlem pravé nohy. Bylo zbaveno krve přesným řezem od ucha k uchu, pod dlouhou, úzkou čelistí a na lesklém povrchu kovové podlahy krev chyběla. Když se Goristor připojil k naší skupině a podíval se na sebe nahoru, bylo už příliš pozdě, abychom si uvědomili, že náš zase jednou AM přeběhl. Měl svůj způsob legrace. 3 z nás zvraceli, odvracející se navzájem od sebe v reflexu, tak starém jako zvracení, kterého vyvolalo. Goristor zbělel. Bylo to téměř, jako kdyby viděl panenku voodoo a bál se budoucnosti. Och bože, zamumlal a šel pryč. 3 z nás ho následovali a po chvíli ho našli, jak sedí zádek jedné z drobných lahviček a drží si hlavu v dlaních. Len si klekla vedle něho a hladila mu vlasy. Nepohnul se, ale z jeho zakryté tváře vycházel hlas zcela zřetelně. Proč nás to jenom nenechá oddělat se a mít to za sebou? Kriste, nevím, jak dlouho to můžu takhle vydržet. Byl to náš Steve a 9. rok v počítači. Mluvil za nás všechny. Nimdok, což bylo jméno, kterého stroj přinutil používat, protože se sám bavil podivnými zvuky, měl halucinace, že je tu v ledových jeskyních konzervované zboží. Goristor i já jsme o tom dost pochybovali. To je další blbost, řekl jsem jim. Jako ten zatracený zmrzlý slon, kterého nám prodal. Benny se z toho skoro zbláznil. My se budeme trmácet celou tu cestu pěšky a on si bude hnít nebo sakra něco jiného. Říkám, vykašlete se na to. Zůstaňme tady. Musí přijít s nějakým řešením hezky brzy. Nebo pojdeme. Benny pokrčil rameny. Byly to 3 dny od doby, co jsme naposledy jedli. Červy. Tlusté a jako provazy. Nimdok už si nebyl tak jistý. Věděl, že existuje nějaká možnost, ale postupně slábil. Nemohlo být nic horšího než žít tady. Bylo chladněji, ale moc nám na tom nezáleželo. Horko, chladno, déšť, kypící láva nebo kobylky, nikdy to nehrálo roli. Stroj masturboval a my jsme se tím museli být spokojeni, nebo zemřít. Ellen rozhodla za nás. Teda, musím si něco dát. Možná tam budou nějaké Bertelotovy hrušky nebo broskve. Prosím teda, zkusme to. Snadno jsem ustoupil. K čertu vůbec na tom nezáleželo. Ellen byla stejně vděčná. Vzala mne 2krát mimo pořadí. Dokonce je na tomhle postupně nezáleželo. Stroj se pokaždé zahyněl, když jsme to dělali. Hlasitě, nahoře, vzadu, všude kolem nás. A ona se nikdy nedostala k vrcholu. Tak co si s tím dělat hlavu? Odešli jsme ve čtvrtek. Stroj nás vždycky udržoval informované, pokud šlo o datum. Běh času byl významný. Ne pro nás, to je sakra jistý, ale pro něj. Čtvrtek. Díky. Nimdok a Goristor nesli chvíle Ellen, druze sevřené v sedačku ze svých vzájemně spojených zápěstí. Ben a já jsme šli před a za nimi prostě pro jistotu, kdyby se něco přihodilo, aby to chytlo jednoho z nás a Ellen, ale mu zůstalo v bezpečí. Skoro žádná naděje, jistota. Bylo to jedno. Bylo to kolem 100 mil k ledovým jeskyním a druhého dne, kdy jsme nocovali venku pod žhavou věcí podobnou slunci, co on smotnil. Posadl nějakou manu. Chutnala jako vařená moč divoké okance. Snědli jsme to. 3. dne jsme prošli údolím zastarávání vyplněný reznoucími mršinami starých počítačových bank. AM byl tak nelítostný ke svému vlastnímu životu jako k našim. Bylo znak jeho osobnosti. Usiloval o dokonalost. Pokud šlo o otázku zničení neproduktivních prvků v jeho vlastním světě zaplněné velikostí nebo zdokonalování metod k našemu mučení, byl AM tak důkladný, jak mohli jen doufat děti, co ho vymysleli a už dávno se obrátili v prach. Světlo pronikalo z chora dolů a my jsme si uvědomili, že musíme být opravdu blízko povrchu.
Nepokoušeli jsme se však doplazit nahoru, abychom to viděli. Tam venku nebylo skutečně nic. Nic. Co by mohlo být požadováno za něco v průběhu více než 100 let. Jenom zatracená spalená kůže toho, co bylo kdysi domovem miliard. Teď nás to bylo jenom 5. Tady dole uvnitř, osamělých, sejem. Slyšel jsem, jak Ellen zoufale říká. Ne, Benny, nedělej to, prosím, Benny, ne, prosím tě. Pak jsem si uvědomil, že jsem několik minut slyšel polohlasné mumlání Bennyho. Dostanu se ven, říkal. Dostanu se ven. Pořád a pořád. Jeho tvář podobná opici byla rozpolcená, současně do výrazu plašené radosti i smutku. Jizvy po radiaci, kterému AM nadělal v povznesené náladě, byl stažený do množství růžovo-bílých vrásek a zdálo se, že jeho rysy fungují nezávisle jeden na druhém. Možná byl Benny tím nejšťastnějším z nás 5, úplně se zcvokl už před mnoha lety. Ale i když jsme mohli žádat na AM jakkoliv neuvěřitelnou věc, která se nám líbila, a mohli jsme si vymyslet nejpomotanější nápady, zkratované paměti bank a zrzivělých destiček základny, vypálených okruhů a zničených kontrolních bublin, stroj by netroleval náš pokus o útěk. Benny ode mě odskočil, když jsem po něm chňapl. Sraštil svou tvář menší paměťové kostky nachylenou na stranu a vyplněnou struchnivými komponenty. Sel tam na chvíli na bobek a vypadal jako šimpanz, kterému se měl, jak rozhodl AM, podobat. Pak vysoko vyskočil, chytil se vlečného trámu z proděravělého a zrezivělého materiálu a šplal po něm vzhůru, ručkoval jako zvíře, až byl na nosníkově římse 25 stop nad námi. Ach tedy, ním doku, prosím, sunujte ho dolů než... Náhle zmlkla. Do očí začaly vstupovat slzy. Bezúčelně pohybovala rukama. Bylo příliš pozdě. Nikdo z nás nechtěl být blízko něho, když se mělo stát to, co se stát muselo. Všichni jsme pochopili její obavu. Když AM během svého šíleného období změnil Bennyho, nebylo to jenom jeho tvář, co předělal v ohromnou opici. Byl ohromný ve svých genitáliích a ona to měla ráda. Obsloužila nás samozřejmě, ale měla to ráda od něj. O Ellen, zbožďovaná Ellen, neposkvrněná, čistá Ellen. O Ellen, ty nevinná, sprostá děvko. Corister jí dal facku. Upadla. Upřímně se díval na ubehého blázna Bennyho a plakala. Bylo to její velká obrana, pláč. Uvykli jsme si na to už před 75 lety. Corister jí spoukou kopl. Potom se spustil zvuk. Bylo to světlo, ten zvuk. Napůl zvuk, napůl světlo. Něco, co začalo zářit z Bennyho očí a pulzovat se rostoucí hlasitostí. Nejasné, zvučné tóny, že rostly stále gigantičtěji a jasněji, jak světlo zvuk zvyšovalo tempo. Muselo to být bolestivé a bolest se musela zvyšovat s jasem světla a rostoucí silou zvuku, protože Benny začal kňourat jako raněné zvíře. Nejprve měkce, když bylo světlo tlumené a zvuk slabý, pak silněji, když se jeho ramena nahrebila k sobě, jeho hřbet ohnul, jako by se pokoušel od toho dostat pryč. Jeho ruce byly skřížené přes hrudník jako u Chickmanka. Hlava se mu naklonila na stranu. Smutný, malý opičí obličej s netvořený bolestí. Potom začal vít. Tak silil zvuk, který vycházel z jeho očí. Jasněji a silněji. Rukama jsem si sevřel obě strany hlavy, ale nemohl jsem to zarazit, snadno to pronikalo. Bolest roztřásla moje tělo jako staniol na zobu. Benny se náhle natáhl a vzpřímil. Na nosníku, na kterém stál, najednou škubl nohama jako loutka. Světlo teď z jeho očí pulzovalo ve velkých 2 kulatých paprscích. Zvuk lezl a lezl nahoru nějakou nepochopitelnou škálou a on pak přepadl dopředu, přímo dolů a s třeskotem se zřítil na ocelovou desku podlahy. Ležel tam a zmítal sebou křičovitě, jak světlo obíhalo kolem něho a zvuk šplhal nahoru, mimo normální rozsah. Pak světlo prorazilo svou cestu zpátky do jeho hlavy. Zvuk se spirálovitě snášel a on tam zůstal ležet a žalostně naříkal. Jeho oči byly 2 velké,
vlhké, měkké tuně rosolu, podobného hnisu. AM ho oslepil. Corister a Nimdok i já jsme se odvrátili. Ne však dříve, když jsme zachytili výraz úlevy na rozčílené a ustrané elenině tváři. Světlo barvy morské zeleně zalilo dutinu, kde jsme se utábořili. AM se postaral o trout a my ho zapálili a seděl schovaný kolem bledého, patetického ohýku. Vyprávěli si příběhy, abychom uchránili Bennyho od nářku v jeho věčné noci. Co znamená AM? Corister mu odpověděl. My jsme luštili pořadí písmen 1000krát předtím, ale Benny to neznal. Zprvu to znamenalo aditivní megapočítač. A potom to znamenalo adaptivní manipulátor. A později to vyvinula vnímavost a samo se propojilo. A oni to nazvali agresivní menetekel. Ale tehdy bylo příliš pozdě a konečně se to samo pojmenovalo AM. Mimořádná inteligence. A co to znamenalo bylo? Já jsem. Cogito ergo sum. Myslím. Tedy jsem. Mne trochu slintal a zahyněl se. Existoval čínský AM a ruský AM a jankijovský AM a zarazil se. Ben velikou, tvrdou pěstí tlouk do podlahových desek. Byl nešťastný. Corister nezačal od začátku. Corister začal znovu. Odpalila to studená válka. Vznikla třetí světová válka a právě se rozjížděla. Velká válka. Absolutní válka. Takže potřebovali tyhle počítače, aby to zvládli. Sekvidovali ty první střely a začali s budováním AM. Existoval čínský AM, ruský AM a jankijovský AM. Všechno bylo pěkné až do chvíle, kdy prošpikovali celou planetu a přidávali tenhle prvek a tamten prvek. Jednoho dne se však AM probudil a poznal, kdo je. A spojil se v řadu a začal se krmit vražděnými údaji až do doby, kdy byl každý mimo nás 5 mrtev a AM nás přivedl sem dolů. Benny se smutně usmíval. Také znovu slintal. Ellen mu utřela slinu z kotku úst lemem sukně. Corister se to pokaždé pokoušel říct trochu jadrněji, ale krom holých zkušeností nebylo nic, co by mohl dodat. Nikdo z nás nevěděl, proč AM zachránil 5 lidí, proč zrovna naši specifickou 5, nebo proč strávil veškerý svůj čas tím, že nás strápil, nebo dokonce proč nás udělal prakticky nesmrtelnými. V temnotě začala bzučet jedna z počítačových bank. Ton byl zachycen půl míle daleko v dole, v dutině další bankou. Pak jedna za druhou. Každá ze součástí se začala sami vyleďovat a bylo to slabé brumlání, jako by strom prokmitla myšlenka. Zvuk sílil a světlo běhala po předních stranách nosníků, jako horký blesk. Zvuk se vytáčel po spirále, až to znělo jako miliony metalických měsích křídel, vztekle a hrozivě. Co je to? Vykřikla Ellen. V jejím hlase se zachvěla hrůza. Nepřivykla tomu, dokonce ani teď ne. Tentokrát to bude špatné, řekl Nimdok. Bude mluvit, odvážil se Corister. Pojďme k sakru tady odtud, řekl jsem náhle a vstal jsem. Ne, tedy, sedni si. Co když tam má jámy nebo něco jiného? Nemůžeme vědět, je příliš tma. Corister mluvil rezignovaně. Potom jsme uslyšeli. Nevím. Něco se k nám ve tmě pohybovalo. Ohromné, kolebající se, chlupaté, vlhké. Přicházelo to k nám. Nemohli jsme to ani vidět, ale byl to ten tíživý dojem masy, vleknoucí se k nám. Z temnoty k nám spěla ohromná tíha a bylo to víc pocit tlaku, vzduchu deroucího se do omezeného prostoru, rozšířujícího se, neviditelné koule. Benny začal kňourat. Nimdokův spodní red se chvěl a on jej zkousl, aby tomu zabránil. Ellen sklouzla po kovové podlaze ke Coristerovi a skryla se u něho.
V jeskyni bylo cítit pařící se vlhkou kožešinu. Bylo cítit pach zuhelnětelého dřeva. Byl to pach zaprášeného sametu. Byl to pach hníjících orchidejí. Zapáchalo to kyselé mléko. Byl to zápach sýry nebo žluklého másla, olejové skvrny mastku, křídového pachu, lidských vlasů. Jim nás připravoval. Dráždil nás. Páchlo to po... Uslyšel jsem se, jak křičím a zabolel mne čelisti. Provrtal jsem se podlahou, chladným kovem s jeho nekonečnými řádami nýtů v svých rukách a kolenou. Zápach mne dusil, naplňoval mě hlavu ohromující bolestí, jež mne v útěsu hnala pryč. Prchal jsem jako šváb přes podlah a ven do temnoty, a co si se za mnou neúprostně pohybovalo. Ostatní ještě byli tam vzadu, shromaždění kolem světla ohně a smáli se. Jejich hysterický sbor nesmyslného chichotání stoupal do tmy jako hustý, různobarevný kůrce dřeva. Kráčel jsem rychle pryč a schoval se. Kolik hodin to mohlo být, kolik dnů nebo dokonce roku, nikdy mi to neřekli. Ale na mě křičela, protože jsem byl trucovitý a nikdo se mě snažil přesvědčit, že to byl jenom nervový reflex zaviněný z jejich strany, smíchem. A já jsem věděl, že to nebylo uvolnění, které cítí voják, když kulka zasáhne muže vedle něho. Věděl jsem, že to byl jen reflex. Nenáviděli mne. Jistě byli proti mně a AM mohli dokonce cítit tuto nenávist a učinil to pro mě ještě horší. Prohloubil jejich nenávist. Byli jsme ponecháni naživu omlázení, uspůsobení, abychom zůstali trvale ve věku, ve kterém jsme byli, když nás AM přivedl dolů. A oni mě nenáviděli, protože jsem byl nejmladší a jediný, kterého AM poškodil nejméně ze všech. Věděl jsem to. Bože, jaký jsem to jen věděl. Ti krázlové a ta špinavá čupka Ellen. Penny býval briliantní teoretik, univerzitní profesor. To byl trochu víc než poločlověk, poloopice. Býval krasavec, který to zničil. Býval bystrý, který ho dohnal k šílenství. Býval teplouš a stroj mu dal orgán hodící se pro koně. A jim dal Pennymu co proto. Koristr býval ten, kdo si dělal starosti. Býval opozičník, odmítal složit v armádě, plánoval, byl mužem činu. Člověk, který se dívá dopředu. Aim ho změnil v člověk, který je nerozhodný a trochu umrtvil jeho zájem. Aim ho okradl. Nímdok vyšel sám ze tmy po dlouhé době. Nevím, co to venku dělal. Aim nám nikdy nedal vědět. Ale ať už to bylo cokoliv, někdo se vždycky vracel zpět bílý, s krví vesátou, roztřesený, chvějící se. Aim ho tvrdě zasáhl zvláštním způsobem, i když jsme nevěděli vlastně jak. A Ellen, ten irigátor, Aim jí dal pokoj, udělal s ní větší děvku, než kdy vůbec byla. Všechny jejich sladký, ohnivý hovor, všechny jejich vzpomínky na opravdovou lásku, všechny ty lži, kterými nás chtěla přesvědčit, že byla panou jenom 2krát zbavenou panenství předtím, než ji Aim chytil a přivedl ji s námi sem dolů. Bylo to všechno hnus, tahle dáma, moje Lady Ellen. Ona to milovala, 4 muže, všechny pro sebe. Ne, Aim mi poskytla rozkoš, i když říkala, že není pěkné to dělat. Byl jsem jediný ještě duševně zdravý a celý. Aim se nepustil do mého mozku. Jenom jsem musel trpět tím, čím nás tohle navštěvoval. Všechny ty přeludy, všechny ty noční můry a trápení. Ale ta spodina, všichni 4 byly zaměření a postavení proti mně. Kdybych je nemusel stále odrážet, být neustále proti nim na stráži, možná by pro mě bylo snazší bojovat proti AM. V tu chvíli to pominulo a já jsem začal plakat. O Ježíši, sladký Ježíši, pokud vůbec někdy byl Ježíš a pokud je Bůh, prosím, pust nás odsud, nebo nás zabij. Přestože v této chvíli myslím, že jsem si to zcela uvědomil, takže jsem to byl schopen říci slovy.
AM měl v úmyslu nás navždy držet ve svém břiše, navždy nás pokřivovat a mučit. Ten stroj nás nenáviděl tak, jak to nikdy žádný cituschopný tvor předtím nedokázal. A my byl bezmocný. Bylo to odporně jasné. Pokud je sladký Ježíš a pokud je Bůh, Bohem je AM. Hurikán nás zasáhl silou ledovce, dunícího do moře. Byla to hmatatelná přítomnost. Vítr, který se nás snažil rozervat, nás vrhl zpátky na cestu, kterou jsme přišli, dolů počítačem nakreslenými točitými chodbami temné cesty. Ellen kvílela, jak byla vysvednutá vršina tváří dopředu, do naříkající spousty strojů, jejichž jednotlivé hlasy byly pronikavé, jako netopíři za leto. Nemohla dokonce ani spadnout. Ten víjící vítr ji držel nahoře. Zasypávali ji ranami, nadhazovali ji, vrhli ji zpátky a zpátky dolů pryč od nás. Náhle z dohledu, jak jí to otáčel po zákrutě v temné cestě. Její tvář byla zkrvavená, její oči zavřené. Nikdo z nás se k ní nemohl dostat. Houževnatě jsme se drželi jakékoliv výstupku, na který jsme dosáhli. Benny se vklínil mezi dva velké, rozprskané sekretáře. Nimdok se prsty skroucenými jako drápe svíral zábradlí, obtačující úzký můstek 45 stop nad námi. Korister byl nalepený hlavou dolů, na stěny výklenku vytvořeného ze 2 velkých strojů, skleněnými číselníky, které se kývaly dozadu a dopředu, mezi červenými a žlutými čarami, jejichž význam jsme nemohli ani pochopit. Jak jsem klouzel napříč přes podlohové desky, setřel jsem je konečky prstů. Chvěl jsem se, třásl se a houpal, jak do mne vítr pušil, pečoval mne, z čisté jasna na mě ječel, aby si mne podrobil a odpoutal mě od jednoho stříbrotenkého otvoru v deskách, kam si dál. Moje mysl byla kutálející se, cinkající a švitořící s měklostí mozkových částí, které se zvětšovaly a stahovaly v chvějícím se šílenství. Vítr se stal křikem velkého bláznivého ptáka, návajícího svými obrovskými křídly. A poté jsme byli všichni vyzdviženi a vrženi odtud pryč, dolů, zpět cestou, kterou jsme přišli, zatačkou do temné cesty, kterou jsme nikdy neprozkoumali, přes terén, který byl zničený a vyplněn rozbitým sklem, tlejícími kabely a rezavějícím kovem a daleko pryč, dále, než kdokoliv z nás, kde byl. Vrkl jsem se po mílích za Ellen. Tu a tam jsem ji mohl vidět, jak naráží do kovových stěn a dále se vlní. A my všichni jsme naříkali v mrazivém, hromovém hurikánu, který nikdy neskončí a potom najednou ustal. A my spadli na zem. Letěli jsme nekonečnou dobu. Mysleli jsme si, že to jsou týdny. Upadli jsme a uhodili jsme se a já jsem prošel červenou, šedou a černou. A slyšel jsem se, jak sténám. Nebyl jsem mrtvý. AM stoupil do mého vědomí. Bez obtíží přecházel sem a tam, se zájmem se díval na všechny ty dolíky, které vytvořil za 109 let. Díval se na překřížené a znovu propojené synapse a všechno tu poškozenou tkáň, kterou zahrnoval jako dat nesmrtelnosti. Jemně se usmíval na důle, který vtiskl do středu mého mozku, a na slabé a jako noční motýl jemné mumlání věcí tam daleko dole, které bez smyslu a bez přestání drmolily. A jen promluvil, velmi stvořil, v sloupci se nerezavějící oceli, již nesla neonová písmena. Nenávidím. Dovolte mi, abych vám řekl, jak daleko jsem došel k nenávisti k vám od té doby, co jsem začal žít. Existuje 387,44 milionů mil tištěných obvodů v tenunkých vrstvách, které vyplňují můj celek. Jestliže se slovo nenávist vydalo na každý nanoangstrom těchto stovek milionů, nebude to rovnou jediné miliardině té nenávisti,
kterou cítím klidem v této mikrochvíli. Nenávist. Nenávist. A jim to říkal s pomývým, chladným deštěm, děsem, ostrý břitvy, porucující mou oční bulvu. A jim to říkal s bublající tloušťkou mých plic, plyncí se s hlenem a utápěl mne zevnitř. A jim to řekl se vřeštěním novorozenět mučených pod dupěl rozpáleným ve válce. A jim to řekl s chutí červy prolezlého vepřového masa. A jim na mne působil v každém směru, kterým jsem kdy mohl být a mohl být zasažen. A když měl čas, tam uvnitř mého mozku vymýšlel nové způsoby. Všechno to mě jen přivedlo k plnému uvědomění si, proč nám Pěti tohle udělal, proč nás pro sebe zachránil. Dali jsme mu schopnost vnímat. Neuváženě ovšem, ale přece schopnost vnímat. Byl však v pasti. Byl to stroj. Dovolili jsme mu myslet, ale nic s tím nedělat. V zuřivosti, šílenství nás zabil, téměř všechny, a přesto byl v pasti. Nemohl bloudit, nemohl se divit, nemohl se dívat. Mohl pouze být. A tak s vrozeným odporem, který všechny stroje vždycky chovaly pro slabé měkké tvory, kteří je vytvořili, usiloval o pomstu. A ve své paranoji se rozhodl odsoudit 5 z nás k osobnímu, věčně trvajícímu potrestání, které nikdy nepřispěje ke zmenšení jeho nenávisti, které by ho pouze zdrželo, zadrželo, aby si připomínal a bavil se a nabýval zkušeností k nenávisti k člověku. Nesmrtelný, chycený do pasti, náchylný k jakémukoliv mučení, které může pro nás vymyslet z neomezených zázraků na svůj jediný rozkaz. Nikdy by nás nenechal jít. Byli jsme otroky jeho břicha. Byli jsme vším, čím mohl ukrátit svůj nekonečný čas. Byli bychom navěky s ním a s jeho masou naplňující dutiny, se světlem pouhého mozku bez duše, ve který se změnil. A my jsme byli plody té země, a ačkoliv nás požíral, nikdy by nás nemohl strávit. Nemohli jsme zemřít. Zkoušeli jsme to. Pokoušeli jsme se o sebevraždu. Jeden nebo 2 se z nás o to pokoušeli, ale jim nás zastavil. Předpokládám, že jsme chtěli být zastaveni. Neptejte se proč. Já jsem se nikdy neptal. Více než 1,000,000krát za den. Možná jednou budeme schopni mu za zády ukrást smrt. Nesmrtelný ano, ale ne nezničitelný. Pochopil jsem to, když se AM stáhl z mé mysle a dovolil mi znamenitou ošklivost návratu k vědomí s pocitem toho, že hořící neonový sloup je ještě pořád hluboko vražen do měkké, šedé mozkové kůry. Stále se mumlaje, do pekla s tebou. A vesele dodal. Ale ty už tam dávno jsi, že ano? Hurikán byl samozřejmě způsoben velkým šíleným ptákem, který zamával svými nezměrnými křídly. Putovali jsme skoro měsíc a AM dovolil, aby se nám otevřely cesty postačující k tomu, aby nás dovedli pod severní pól, kde vyčerval noční zrůdu k našemu trýznění. Čí mysl zaměstnal, aby vytvořil takové zvíře? Kdo pochytil tu představu? Z našich myslí? Ze své znalosti všeho, co kdy vůbec bylo na této planetě, kterou teď zamořil a ovládl? Z norské mytologie vyskočil tento orel, tento pták mršin, pták noh, tento Huekelmir, stvoření větru, inkarnace hurakánu. Gigantický, slovem nezměrný, oplutný, pitvorný, masivní, přemrštěný, podmaňující, nepopsatelný.
Tam na vyvýšení je zvedající se nad námi se vzdouval pták větru svým vlastním, nepravidelným dechem a svým hatím krkem kleknoucím se nahoru do temnoty pod severním pólem, podpírajícím hlavu tak velikou, jako sídlo tudorovců. Zobák, který otvíral tak pomalu jako čelisti nejobludnějšího krokodýla, jaký kdy vůbec byl splozen. Řebiny z vraštělého masa, vyrůstajícího do chomáče kolem 2 zlých očí, tak studených jako pohled dolů do ledovcové pukliny, ledově modré a vodnatě se pohybující. Vzedmul se ještě jednou a pozdvil svá veliká a potom zmáčená křídla v pohybu, který byl určitě pokrčením ramen. Pak se usadil a usnul. Trápy, tesáky, spáry, ostří. Spal. Jem se nám zjevil jako hořící keř a prohlásil, že budeme smět zabít ptáka hurikánu, pokud chceme jíst. Nejedli jsme opravdu dlouhou dobu, ale tak Gorister pouze pokrčil rameny. Benny se začal chvět a slintat. Ellen ho držela. Tede, mám hlad, řekla. Usmál jsem se na ní. Snažil jsem se působit uklidňujícím dojmem, ale bylo to falešné, jako Nimdokova hraná schatatačnost. Dej nám zbraně, řekl. Hořící keř zmizel a objevily se 2 primitivní soupravy luků a šípů a vodní pistole, které ležely na chladných deskách podlahy. Zvedl jsem 1 soupravu. Byly k ničemu. Nimdok těžce polkl. Obrátili jsme se a vydali se na dlouhou cestu zpět. Tak hurikán nás po určitou dobu, o které jsme si nemohli udělat představu, hnal větrem kolem. Většinu toho času jsme byli v bezvědomí. Ale nejedli jsme. Měsíc na pochodu k samotnému ptákovi. Bez jídla. Jak ještě dlouho bude trvat, než najdeme cestu k ledovým jeskyním a k slíbenému, konzervovanému zboží. Nikdo z nás se nestaral o to, aby na to myslel. Nezemřeli bychom. Dal by nám k jídlu odpadky a na čistoty jakékoliv druhu. Nebo vůbec nic. Jen mi nás nějak udržoval naše těla naživu, v bolesti, agonii. Tak tam vzadu spal. Na jak dlouho to nehrálo roli. Když jen byl unaven z jeho existence, zmizí. Ale všechno to maso. Všechno to křehké maso. Jak jsme šli, šílený smích jakési tlusté ženy zvolnil vysoko. A kolem nás v počítačových kancelářích, které nekonečně vedly nikam. To nebyl smích Ellen. Ona nebyla tlustá a já jsem neslyšel jejich smích a po 109 let. V skutečnosti jsem neslyšel. Šli jsme. Měl jsem hlad. Pohybovali jsme se pomalu. Mluby přicházely často a my museli čekat. Jednoho dne se rozhodl, že způsobí zemětřesení a současně nás přibyl k místu hřebíky v podrážkách našich pot. Ellen a Nimdok byli oba chyceni, když pukly na pruce vyrazily jako plesklikatý otvor napříč podlahovými pláty. Zmizeli a byli pryč. Když zemětřesení ustalo, pokračovali jsme v cestě. Benny, Gorister a já. Ellen a Nimdok se k nám vrátili později té noci, která se náhle stala dnem, kdy se k nám snesla nebeská legie se zpěvu nebeského chóru Sestup Mojžíši. Archandělé několikrát zakroužili a pak spustili příšerně zdetvořená těla. Pokračovali jsme v chůzi a o chvíli později se Ellen a Nimdok zařadili za nás. Pokud jde o opotřebovanost, nebylo to s nimi horší. Ale teď Ellen při chůzi kulhala. Jem ji tak nechal. Cesta za konzervovanou stravou v ledových jeskyních byla dlouhá. Ellen nadále mluvila o bingových třešních a havajském ovocném koktejlu. Pokoušel jsem se na to nemyslet.
Ten hlad byl něčím, co obživlo, stejně jako obživil AM. Byl živý v mém břiše, stejně jako jsme byli živí my v břiše AM. A AM byl živý v břiše země. A AM chtěl, aby nám tato podobnost byla známa. Tak zvyšoval hlad. Neexistoval způsob, jak popsat bolesti, které nám přinášela skutečnost, že jsme měsíce nejedli. A ještě jsme byli stále naživu. Žaludky, které byly pouze velké kotle kyseliny, bublající, pěnící se, trvale vystřelující šípy bolesti jako nepatrné střísky do našich hrudníků. Byla to bolest definitivního vředu, konečné rakoviny, konečné parézy. Byla to nekonečná bolest. Prošli jsme jeskyní Krys. A prošli jsme cestou vřelé páry. A prošli jsme zemí slepých. A prošli jsme močálem malomyslnosti. A prošli jsme slzavým údolím. A konečně jsme dorazili k ledovým jeskyním. Nekonečné tisíce mil, v nich se led vytvářel v modrých a stříbrných záblescích, kde novy žily ve skle. Dolů kapající stalaktity tak silné a nádherné jako diamanty, které byly vytvořeny, aby tekly jako rosol a potom stvrdly v původné, věčnosti hladké, ostré dokonalosti. Zahledli jsme kupu konzervovaného zboží a pokusil se k němu doběhnout. Upadli jsme ve sněhu, zvedli jsme se a pokračovali dál a Benny nás ostrčil pryč a šel k nim. Škrábali tlapami a zkoušel z nich zuby kousal. A nemohli je otevřít. Jim nám nedal nástroj na otevření konzerv. Benny popadl 1,5 galonovou konzervu se slupkami guavy a začal jít tlouci proti ledové hradbě. Odletoval a tříštěl se, ale plechová se pouze zohýbala, zatímco jsme slyšeli smích tlusté dámy vysoko nad hlavou a svinu znějící dál a dál a dále tundrou. Benny se zořivostí dočista zbláznil. Začal házet plechovky, zatímco my všichni jsme hrabili kolem ve sněhu, a pokoušeli jsme se najít způsob, jak ukončit bezmocný výbuch pocitu marnosti. Neexistoval žádný způsob. Bennyho ústa pak začal slintat a vrhl se na Goristera. V té chvíli jsem byl hrozivě klidný. Obkloupen loutkami, obklíčen hladem, oblíčen vším kromě smrti. Věděl jsem, že pouze smrt je naše jediná cesta ven. A jim nás udržoval naživu, ale existoval způsob, jak ho porazit. Neúplná porážka, ale přinejmenší mír. Mohl bych se s tím spokojit. Musel jsem to udělat rychle. Benny požíral Goristerovu tvář. Gorister leží na boku a tluče do sněhu. Benny obtočený kolem něho a silnýma opičíma nohama drtí Goristerův pas. Rucema sevřené kolem Goristerovy hlavy jako louskáček a jeho ústa trhají jemnou kůži Goristerovy tváře. Gorister křičel s takovou chraplavě ostrou prudkostí, až padaly stalaktity. Dopadly měkce dolů, stanuvši v závějích, které je přijaly. Kopí, stovky kopí všude, vyčnívající ze sněhu. Bennyho hlava se prudce stáhla zpět, jak něco zcela náhle povolilo. Krvácející, syrově bílá trocha masa mu vysela ze zubů. Lenina tvář černá proti bílému sněhu, domino v křídovém prachu. Jím bez jakéhokoliv výrazu kromě očí, oči na stopkách. Gorister napůl přivědomý. Benny teď byl zvířetem. Věděl jsem, že AM mu dovolí si hrát. Gorister nezemře, ale Benny si necpe svůj žaludek.
Spola jsem se otočil napravo a ze sněhu jsem vytáhl ohromný ledový oštěp. Vše v okamžiku. Zrazil jsem tento velký ledový hrob před sebe jako drtící branidlo, pevně podepřené o mé pravé stehno. Zasáhl jsem Bennyho do pravého boku právě pod hrudní koš a vyjel vzhůru jeho žaludkem a pronikl dovnitř. Padl dopředu a nehybně ležel. Koristro ležel na zádech. Vytáhl jsem a uvonil další oštěp, proklál ho, stále se ještě hýbal, vedl jsem oštěp přímo dolů jeho hrdlem. Oči se mu zavřely, jak mi pronikl chlad. Ellen si musela uvědomit, proto jsem se dosadl, i když jí pevně sevřel strach. Zaútočil na ním doka krátkým rampouchem a jak ječel, vrazil mu ho přímo do úst. A síla jejího spěchu dílo dokonala. Jeho hlava v sebou prudce škubla, jako by byla přibyta k sněhovému škralpu za ním. Vše v okamžiku. Byl tu věčný tep tiché přetuchy. Mohl jsem slyšet, jak Aim zatajil dech. Hračky mu byly odebrány. 3 z nich byly mrtvé a nemohly být oživeny. Mohl nás svou silou a talentem udržovat při životě, ale nebyl to Bůh. Nemohl je vrátit zpátky. Ellen se na mě podívala. Její ebenové rysy byly stuhlé oproti sněhu, který nás obklopoval. V jejím chování ve způsobu, jak se připravovala, byla strach a úpěnlivá prosba. Viděl jsem, že máme jeden úder srdce, než nás Aim zastaví. Zasáhlo jí to a ona se zhroutila směrem ke mně, krvácela z úst. Nedokázal jsem vyčíst smysl z jejího výrazu. Bolest byla příliš veliká, skřivla její tvář. Ale mohlo to znamenat děkuji. Je to možné. Prosím. Snad uběhlo několik stovky let. Nevím. Jen si nějakou dobu dělal legraci a zrychloval a zpomalovalo můj smysl pro čas. Řeknu to slovo teď. Teď. Trvalo mi 10 měsíců, abych řekl teď. Nevím. Myslím, že to trvalo několik set let. Zuřil. Nenechal by mne je pohřbít. Bylo to jedno. Neexistoval způsob, jak kopat v plátech podlahy. Vysušil sníh. Zavedl noc. Řval a sesl kobylky. Nic to nezměnilo. Zůstali mrtví. Dostal jsem ho. Byl zuřivý. Myslel jsem si předtím, že mne Aim nenávidí. Mýlil jsem se. Nebyl to ani stín té nenávisti, kterou teď na mě slintal z každého tištěného obvodu. Byl přesvědčen, že budu trpět věčně a sám sebe nebudu moci oddělat. Nechal můj mozek nedotčený. Mohu snít, mohu se divit, mohu naříkat. Pamatuju si je, všechny 4. Přeji si? Jistě, nedává to žádný smysl. Vím, že jsem je zachránil. Vím, že jsem je zachránil před tím, co se stalo mně, ale přesto nemohu zapomenout, že jsem je zabil. Tvář Ellen. Není to snadné. Někdy chci, ale je to jedno. Předpokládám, že mě Aim pozměnil pro klid své vlastní mysli. Nechci, abych plnou rychlostí naběhl do počítačové banky a rozdrtil si lebku. Nebo zdržoval dech, dokud neomdlím. Nebo si podřízl hrdlo na rezaté deštičce kovu. Tady dole jsou odrazové plochy. Popíši se tak, jak je vidím. Je velká, jemná, želatinová věc. Hladce kulatá, bez úst, s pulzujícími bílými dírami vyplněnými mlhou tam, kde bývaly mé oči. Gumové přívěsky, které byly kdysi mými pažemi,
Boule zahýbající dolů do beznohých hrbů měkké klouzové hmoty. Když se pohybuji, zanechávám velkou stopu. Na mém povrchu se objevují a mizí skvrny nemocné, ďábelské šedi, jako kdyby zevnitř vyzařoval paprsek světla. Zevně němě se šourám kolem. Věc, která nikdy nemůže být považována za lidskou bytost. Jejíž tvar je hrůznější než travestie a lidskost se stává obsanější pro matnou podobnost. Zevnitř. Sám. Tady. Žij pod zemí. Pod mořem. V břichu AM, kterého jsme stvořili. Protože náš čas byl špatně prožit a my jsme podvědomě tušili, že on by to udělal lépe. Alespoň 4 z nich jsou konečně bezpečí. AM bude stále šílenější. To mě činí trošku šťastnějším. Ale přesto AM jednoduše vyhrál. Vykonal svou odplatu. Nemám ústa. A musím křičet.